Dnešní videoblog by mohl být zase o koloběžce elektrické. Mám ji tady vzadu. Hodil jsem ji do kufru a pojedu teď do Březové nad Svitavou a vyjedu na rozhlednu. Tak chtěl bych tam udělat nějaký rekord rychlosti výjezdu na tu rozhlednu. No, uvidíme. Na rozhlednu už jsem se těšil. A tady také vidíte, že do Březové se dá dostat vlakovým spojením. Možná je to někdy i rychlejší, tady ten nákladní vlak mě docela míjel a jel rychleji než já. Tady už jsem v Březové. Zaparkovat se tady dá asi kdekoliv. A já si to tady pojedu kousek dál. A před tady tím kopcem na Svitavě odbočím, tady je takové malé parkoviště, takže to by bylo asi nejblíže, kde by se dalo zaparkovat a na tu rozhlednu se, tady vidíte už koloběžku smontovanou, tamhle nahoru cesta na Svitavě, tady potom odkud jsem přijel. A tady vám ukážu i ten můj držák na tu kameru. Tak můžeme vyrazit na tu rozhlednu tamhle nahoru. A budu se pokoušet udělat tu rychlost na tu jízdu co nejrychlejší a změřit ten čas, protože to by měla být nejkratší. To by měl být nejkratší výjezd, který jsem kdy na té koloběžce jel. Tak jsem zapnul klíček. Otáčím se. Dívám se tady na časomíru. Takže je tam nějaký 2 minuty 30 sekund. A kolem obchodu jsem dozadu. Už to hasím směle na té koloběžce. Jedu to poprvé a možná taky naposledy, protože přeci jenom je ta Březová od nás trochu dál, tak jsem tady o té utajené rozhledně se dozvěděl teprve nedávno. Přejedu řeku, odbočím tady na lesní cestu a tady bude takový podjezd pod železnicí. Už ho vidíte. A teď začne ten stoupák nahoru k té rozhledně. Tak toto bude asi první místo, kde se trošku musím odrazit, abych mohl pokračovat v jízdě. Tak koukám, že to je docela stuha. Ale samozřejmě to nevzdám. Tady je lanové centrum, docela zajímavé. Myslím, že bychom zde mohli někdy jet i s kluky a ukázat jim to, aby si to vyzkoušeli. Pomalu stoupám nahoru, tady vidíte, že přeci jenom koloběžka, když je to 750 W, s tím trochu problém má. Ale já to koriguji a už jsem nahoře na tom výjezdu u konce toho lanového centra. Trošku otočím kameru a teď se trošku rozjedu a zase bude pořádný stoupák nahoru. Tak teď jsem tu koloběžku začal pořádně odpinkávat, aby pokračovala v jízdě. Myslím, že i jízda na kole by zde byl velký problém, protože to stoupá strmně nahoru a vidíte, jak s tou koloběžkou trošku já se odrážím a odrážím, abych držel to tempo,
abych dosáhl co nejkratšího času. No tak pokračuji. Občas se znovu odrážím. Už jsem se i trochu zadýchal, přeci jenom ten výjezd a já neustále stoupáme. Tady dokonce byla nějaká skupinka. Taky opatrně. Dobrý den, pozor. Předjedu. Díky. Výborně, překonal jsem i tuto překážku. A koloběžka to hasí. Už jsem přeci jenom hodně vysoko. Kdyby tady byl možný výhled, tak byste zjistili, že už jsem nastoupal pěkný kopec. A že už jsem určitě za polovinou té cesty. No, tak tady už není ani les, tady už je začíná taková mítina. A tady bude takový poslední velký stoupání přímo k té rozhledně. A říkám si, musím to nahoru vydržet. Tak se odpinkávám. Nečekal jsem to, že to tady bude takový problém. Myslel jsem, že ta koloběžka s tím pojede líp, ale ono přeci jenom to stoupání je hodně strmé a já s tím trošku zápasím. No ale myslím si, že už to bude u konce a tady už je vrchol toho kopce. A tamhle je vidět už kousek rozhledny, takže jsem zvítězil a jsem u rozhledny. Podívám se na časomíru, 7 minut 23 sekund, takže necelých 5 minut mě to trvalo na tuto rozhlednu vyjet nahoru. Rozhledna je nějaký necelých 500 metrů nad mořem. Takže je to 1 kilometr podle tady zelené a můj tachometr ukázal 0,97, takže to asi... Tak se ještě podíváme na tu rozhlednu nahoru. Odpovídá. No, jdu na tu rozhlednu, když už jsem tady vyjel. Vezmu klíček. Ona je to údajně dobře ukrytá rozhledna Járy Cimrmana. Byla postavená v roce 2007, takže už je více jak 10 let. Tady vidíte ten výhled na tu Březovou. Pěkná výhlídka, ale moc daleko vidět není. To je schválně. To je schválně? Jak to? Tak je to rozhledna Járy Cimrmana, ne? Je to rozhledna, z které není vidět. To je pravda. Na to je pravda. Kurňa. Nikde nic. Nikde nic. Když nevykácejí ty stromy, tak nevidíte ani na Březovou. To ne. To bylo všechno původně zarostlý. Toto bylo zarostlý? No, tady byly stromy. Tady postavili rozhledny. Tak co tady, jak je tady ten vysoký? No. Tak tady byly dokola. Co tam máte za baterku? 840? Ne. 36 V. 630 V? No. Já jsem tady byl s manželkou, no právě mě to, no lákalo mě to tady vyjet, protože jsem říkal, to bude nejrychlejší výjezd na rozhlednu z té silnice dole. Jo. On je to kousek a když se občas odpinknu, tak to jelo docela dobře. A vy znáte ty koloběžky? Ne, já jsem spíš... Z technického hlediska se ptám, ne že bych je znal, ale kolik kilovata? Kilovata. Kilovata. No. Tak jsem tady prohodil i pár slov s těmi, co tam šli. Co říká, že je to? Že tady fouká. Jo, že tady fouká. Ty elektrárny, to je pěkný výhled. Ale jsou hodně daleko. Ani kamera to nepřiblížila.
ty větrníky. No tak to je Jari Cimrmana rozhledna. Skupinu ale potom myslím 300 lidí a je tam ve čtvrté řadě páté na levo Jari Cimrmana. Maličkej. Já jsem tady tu fotku našel, takže tady se můžete podívat. Tady už dám šipku, abyste viděli, kde ten Jari Cimrmana se nachází. Tak jsem myslel, že tady budu sám na té rozhledně. Když jsem tady byl minule s manželkou, tak tady nikdo nebyl. A vy jste se tady vydali jenom jako tak, že máte... Ne, my máme dole zařízení a čekáme, než nám odjezdí. A jo, takhle. Láska, jako, máme jo, pauzu, takhle. Zpátky. Jo. My jsme tady jinak, my jsme se taky sem nedostali. Tak to by bylo dneska super na rozhledně. Tak zase někdy příště, tak se mějte. A po cestě zpátky jsem ještě tady nechal takový krátký konec. Jsem objevil takovou nádhernou sestavu a ten čáp, co tady stojí, tak asi tady toho. Už se mnou sedí v autě a neodolal jsem a zakoupil jsem ho. Ne, z boku. Ukáž na boku, dej. Tak, aby na něho bylo vidět. Zaklavý to.